Zřícenina hradu Krašov se nachází v chráněné oblasti přírodního parku Hřešihlavy u obce Bohy. Tyčí se na skalnatém kopci, pod ním se rozprostírá půvabné údolí řeky Berounky, která pod hradem protéká. Právě kvůli skvělému výhledu je zřícenina vyhledávaným místem mnohých výletníků. Hrad byl založen před rokem 1232 a řadí se mezi nejstarší české šlechtické hrady. V 15. století bylo přistavěno rozsáhlé předhradí a Krašov v té době představoval přední šlechtickou rezidenci s hospodářskou funkcí. V 16. století byl přestavován v renesanční zámek, koncem 17. století barokně upraven na letní sídlo řeholníků Plaského kláštera. Po zrušení kláštera v roce 1785 byl hrad ponechán svému osudu a rychle zpustl. V současné době se o Krašov stará spolek pro ochranu přírodní rezervace a hradu Krašov. Ve výjimečných prostorách se zde konají mnohé zajímavé akce, jako svatby, zábavní akce nebo šermířská vystoupení.